Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny, já jsem Lenny a vložte si sem libovolný vtip na to, že je vedro, protože je takový vedro, že já jsem línej cokoliv vymýšlet. Je tady další rychlonázorovka na DC komiksový komplet a dneska nás čeká Flash, válka lotrů od Jeffa Jonese, což je velmi produktivní scénarista v rámci DCčka, protože tohle to už je pátý komiks, který mu v tomhletom kompletu vychází. A jak jsem jako dosud chválil editory DC kompletu, že vybírali komiksy, které jsou vhodné pro nováčky, tak posledních pár dílů mi to docela kazí. Že jo? Minule tady vyšel Green Arrow, prázdný tovlec, což je super komiks, ale abyste si ho užili, tak potřebujete už vědět, co se v tom DCčku dělo. A pokud by k tomu přišel nováček, tak věřím, že bude docela zmatený. A teďka přichází tenhle ten Flash a to je naprostá katastrofa, co se výběru týče. Proč? Protože tohle to je osmá knížka ranu Jeffa Jonese na Flashovi. Osmá a poslední, je to finále. A tohleto video bude z pohledu člověka, který Flashe od Jeffa Jonese nečetl. Já mám Flashe načtenýho akorát z Nové 52 a Rebirthu, takže ty postavy zas tak neznám. A absolutně jsem se v tom nechytal. Právě proto, že to je finále, tak Jones už se nezdržuje s věcma jako představování charakterů, vysvětlování motivace těch postav a hrne na toho čtenáře všechno, co těch předchozích sedm knížek budoval. Takže ten příběh jako je velmi volně o tom, že takovým jako typickým týmem flashovských protivníků jsou lotři. Lotři jako už se tam objevují od prvních komiksů s Flashem a samozřejmě za ta léta se ta sestava několikrát obměnila, že jo, pak jako když byly v módě drsnější postavy, tak některý ty původní lotry nahradili zase nový a prostě byla tam jako hromada postav. No a teďka se proti sobě staví dvě skupinky lotrů, jedni takový ti umírněnější, jedni takový ty radikální, jdou se mydlit a někde mezi tím stojí Flash. S tím, že kromě lotrů se do toho zapojují i další velcí jako Flashovi protivníci, máme tady tu gorilu, máme tady Reverse Flashe a prostě všechno se to matlá do sebe. Sidekici, protivníci, všude jsou výbuchy, všude prostě po sobě jako střílej cupráci a pláštěnkáři paprskama a vy tak jako na to koukáte a vůbec nevíte, která by je. Protože tam je tolik postav, tolik věcí, co se tam řeší, o kterých vy nevíte, že jako tam fakt není šance se chytit. Jo, ten právě proto, že to je finále, tak Jones tady všechno dořešuje. Ať už to jsou civilní linky, třeba kolem mrtvoly Captaina Boomeranga, kolem Flasha a jeho přítelkyně, kolem nějakých jiných padouchů z těch lotrů, kteří se třeba napravili a teďka to zase s nima jde z kopce. A vy nemáte šanci cokoliv z toho ocenit nebo docenit, cokoliv z toho pochopit, že pokud jste nečetli ty předchozí Flashe, tak ten Jones vlastně celý nezdržuje moc vysvětlováním. No. Takže jako z tohohle hlediska je to velký špatný ten scénář jako nefunguje, nebo takhle, to začne špatně hodnotí. Kdybych měl načtený ten zbytek, tak to podle mě funguje velmi dobře a je to přesně to velký akční finále, který si série zaslouží. Ale pokud bych měl tímhletím začít, jakože jsem tím teď začal, tak je to fakt jako velký špatný. Jo, což teďka jako říkám, kritizuju Jonese, ale kritizuju ho vlastně neprávem, protože kdo jiný by si pustil poslední díl seriálu a pak se divil, že nechápe, co se tam děje, že? To je jako naprosto logický, no. Kresba Howarda Portra je OK, je to takový ten typický mainstreamový styl, kdy Inking má takovou tu hodně silnou linku, ty postavy hodně vytahuje, aby vynikly a jako kouká se na ní fajn, je to velký akční finál, kde se každý rube s každým, takže to jsou tu výbuchy, jsou tu velké stránky. Nemůžu říct, že by mě nějak jako úplně oslnila, že bych si říkal, jo, ta kresba je super, ale není ani nějak špatná, je to takový ten tuctový mainstream, jako úplně OK. To je ten nejmenší problém tady, jo. Tady prostě většinou jako komiksu nebudete chápat, co se děje a proč ten dělá tamto. No. Takže to je Flash válka lotrů. Prostě vůbec se tohle to nemělo nikdy v kompletu ocitnout. Fakt nechápu, na co editoři mysleli. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.